Zuzana Hajnová se připravuje se svojí skupinou Dalibora Kupky v Nymburku. Zuzi, jak se vám tady zatím trénuje? V Nymburku se mi trénuje vždycky dobře, mám to tady ráda, je to blízko od Prahy, což je fajn, nemusí se nikam cestovat a v podstatě tady máme všechno, co potřebujeme, takže já to tady mám ráda. Jak si užíváte toto horké počasí, chodíte třeba někam se skupinou k vodě? Tak úplně si to neužíváme, myslím si, že nikdo si neužívá tady ty horký dny, ale když máme volné odpoledne, tak jezdíme na písáky se vykoupat, což je fajn, ale člověka to ochladí jenom tak na 10 minut, takže to v tomhle počasí asi nepomůže vůbec nic. Co jste dnes trénovala na stadioně? Bylo 35 stupňů, co se trénovalo? Tak v tomhle počasí se nejlíp trénuje rychlost, takže jsme absolvovali pár rychlostních úseků a vypadá to dobře. Dala jsem si nějaký nejlepší letošní výkony, takže mě to těší, že směrem k mistrovství světa se ta rychlost zvedá. Máte štěstí, že jste v hale běžela 800 metrů, to znamená, už se tady tolik nemusíte trápit s vytrvalostí, je to tak? Na to úplně nespomínám ráda, na tu 800. I když to byla dobrá zkušenost, ale není to tak, že bych od té doby nemusela dělat nic delšího, žádný delší běhání, takže i tady jsem absolvovala nějaké těžší tréninky s delšíma úsekama, ale teďka už směrem k mistrovství světa toho moc nebude a spíš to bude všechno do rychlosti. Předpokládám, že budete závodit v Chebu na Zlaté dráze u pana Přibáně, tak co poběžíte? Závodím tam ráda každý rok a poběžím 300 překážek, bude to takový test vlastně před mistrovstvím světa, poslední závod, to 10 dní před startem, což je ideální a věřím tomu teda, že tam udělám radost sobě i divákům. K tomu přesunu do Pekingu, jak se vyrovnáváte s časovým posunem? Jste spáč nebo máte to zmáknuté toto? Tak já se budu snažit se přehodit co nejdřív, vlastně přiletíme ráno, takže to budu muset vydržet a jít spát opravdu až večer, když třeba dřív, abych se přehodila hned, ale vím, že to tělo prostě se s tím srovnává opravdu co hodně na to den, takže to bude trvat nějakých 6 dní a to bude akorát do startu a myslím si, že nebude problém. K samotnému závodu, jak vidíte vaše soupeřky, jaký čas bude potřeba na medaili? Myslím si, že na medaili by mohlo stačit i třeba kolem 54 vteřin. A těžko říct, co bude stačit na zlato, to se uvidíš až na místě, ale medaile si myslím, že bude takhle nějak. Tak díky moc, držíme palce.